Prima uvádí. Ahoj děti, to jsem já, Mickey Mouse. Chtěli byste se podívat do mého klubíku? Vidím, že ano. Tak jdeme. Aha, já málem zapomněl. Můj klubík se objeví, až řekneme kouzelná slůvka. A teď všichni. Čau Goofy, bože jsem se tě lék. I dneska ti řeknu random takovou věc, co jsem se dozvěděl na TikToku. Smil Flaška z Pardubic byl český šlechtic a spisovatel a příslušník rodu pánů z Pardubic. Toto je jejich znak. Smil měl lékařské vzdělání na Karlově univerzitě a byl nejvyšší zemský písař. V roce 1398 zaútočil s bočkem z Kunštátu na hrad Polšlejn. 1402 se postavil na stranu Zikmunda Lucemburského proti Václavovi IV, kde to nedal a se svou vší galancí, na začátku 15. století zemřel. Měl 3 děti. No Goofy, co ti budu povídat, moc dětí jako smetí neměl, hahaha, směj se, jestli chceš večeři. Nová rada byla alegorická zkratka, kde vládla ironie plus vážnost a přímá řeč. Zvířata radí lvovi, jak vládnout. Všechna další díla mu byla připsána na základě podobnosti. Smil Flaška z Pardubic se objevil ve hře České nebe v divadle Járy Cimrmana. Tak jo pajdo, to bude z mého okénka věcí, na které se nikdo neptal všechno, já ti děkuju za pozornost. A teď zavři oči, odcházím.